tyhle ročníky narození 2006 se utkali v předchozích věkových kategoriích 16 i 17. Vyhráli Švédové dva zápasy. Jeden strhla na svou stranu česká sestava. Dnes tedy znovu Adam Benák v zahrávací sestavě s Titovákem a Kosem na křídlech. A Švédové začínají náporem, spěchají dopředu, protože hraje Adam Benák. A trojce plzeňských Adamů teď kombinuje mezi sebou. Benák ale ztrácí a pozor, velká šance pro Nordlunda, který je sám před minutou, dává první gól, tak to je špatný start. Ztráta puku ve středním pásmu v okamžiku, kdy obránci střídali a po 38 sekundách dává Viggo Nordlund první gól zápasu. Obrovské povzbuzení pro švédskou střídačku, také vidět ta obrovská radost, jak okamžitě tam se všichni plácají, protože tenhle začátek Švédi rozhodně potřebovali. Chyba u mantinelu, puk, který sklouzne Benákovi z hole po tom kontaktu, okamžitý start a zcela nad lapačku. Adam Král zkusil kličku, která ale nevyšla, teď musí rychle zpátky pomoci Klíma, protože Švédové jedou ve třech proti jedinému obránci. Přihrávka 2-0 pro Švédy. Gól dává Leo Salin a tohle skore už je. V deváté minutě hrozivé, protože Švédové se velice rychle přiblížují ke kýženému pětibrankovému, lépe šestigólovému rozdílu. Ale všechno začalo v hloubi útočného pásma, kde propadli tři hráči a vlastně než se vrátili, tak přečíslení 3-1. Vypadalo to, že ta přihrávka už přijde pozdě, ale nakonec přesně mezi nohy Grančáka přišla přihrávka do hole. Tady vidíme to propadnutí třech hráčů a to přečíslení 3-1. Vyřešili to skvěle, to musím říct. A rána z první, která se také povedla, protože to dával... Nejprve faul Sternera a potom Frejk rozčekoval našeho hráče. Přesilovka 5-3. A pro Benáka lift teď fantasticky zasáhl, ale pozor na ten zákrok, který jdu okamžitě trestat. Naši hráči zase byl terčem Benák a opět to byl Gabriel Eliasson, který proti němu vystartoval. Eliasson zpracoval si puk, podíval se a potom ten puk chtěl dát. Už jsme to jednou viděli do úplně odkryté brány. No, tady vidíme prostě ten crossček, naprosto jasný. Útok na hlavu a krk. Situace je pryč a přijde tenhle úder, ten by trestaný měl být. Gabriel Eliasson by měl jít na trestnou lavici. Si lepší pozici, přidávka na Benáka, ale Lip to tušil a přemístil se svým betonem v tyčce. Takže znovu Titlbach, už může vystřelit. Ještě jedna střela a teď tyčka zachránila Švédy. Červené nesmí střídat podle pravidel, které tady jsou, tak pokud brankář posune bránu, tak nesmí vystřídat, musí zůstat hráči, kteří jsou na ledě, také proto všichni před kolena vydýchávají, tady ta rána. Tak tam je zřejmě trest 2+2, ale pozor, chyba v rozehrávce a další obrovská šance, výborně Milota teď zachránil proti Eriksonovi. Byl tomu, že pokračovala přesilová hra, tak protože to byl odložený trest, ale teď se podíváme na tu kličku, už toho měl plné zuby. Tady je znovu šance pro Salina a další zblokovaná střela. Ale ještě je tu možnost a je to 3-0 pro Švédy. Po rychlé kombinaci, kterou zakončil Melvin Fernström. Čas 30:02. Tři hráči v jednom rohu a potom propadnutí a rychlá přihrávka na hráči, který zůstal u brány. Celé to začalo tím tlakem a tou střelou. Teď sledujte, jak se do rohu dostanou hráči, kteří už nejsou schopní pomoct té obraně. A rychlá přihrávka přes Hlinského a prudká rána. Tady jako pilota nemá vůbec šanci, protože tam je švédský hráč úplně sám. Ten Ström to měl už velmi jednoduché, znovu po ruce, rána z první. Obránci nikde. Na ledě Zetterberg, v obraně Frey na modré čáře. Zetterberg, Frey a jeho rána končí v síti, Švédsko vede 4-0. Čistý průstřel.
průstřel. Čistý průstřel od modré čáry, dobře postavený ten trojúhelník. Zdálo se mi v první chvíli, že celá ta česká čtveřice stojí velmi dobře, že není jak blokovat, není jak prostřelit tu změť blokujících hráčů, ale nakonec ten vrchní hráč přišel na nahoru pozdě. Ten nápřah, příprava a okamžitá střela byla velmi šikovně sehraná. Trej to napálil z první, dostal Zetterberga výbornou přihrávku. Točného pásma na Pohludku. Pohludka se snaží vyhnout švédskému nárazu. Ještě Kuběsa, nakonec Kotouč pro Fibigra, který vystřelil. Je to gól! Jako Fibigra snižuje na 1-4. Za normálních okolností by tohle bylo drama, ale tahle branka je nesmírně důležitá. V čase 55:06. První bod Jakuba Fibigra a první gól jakéhokoliv českého obránce v turnaji přichází v tu nejlepší možnou chvíli. Ale začalo to celé vyhrané blázování a potom rychlý přechod útočného pásma. Prudká střela zápěstím a Hip tam ten puk neviděl, reagoval hodně pozdě, ten puk šel křížem. Vigr si tu ránu připravil a ta šla po ledě. Zdálo se mi, že Hip ten puk vůbec neviděl, reagoval hodně zpomaleně. Frej mu tam přejel, možná jeden nebo dva hráči mu to zastínili. Možná neviděl vůbec přes Kuběstu, ale... Tak znovu Jiříček. Kombinace s výměnou pozic. Kuběsa a je to gól! Česko využívá přesilovku. Matěj Kuběsa snižuje na 2-4. A to je prakticky konec švédských nadějí. Hledišti mohou, kromě českých fanoušků, já jsem taky Američané, kteří po tom katastrofálním vstupu do turnaje doprovodí český tým do semifinále. Kuběs ale výborně v té přesilovce zareagoval, protože se najednou dal do pohybu. Tím nabral rychlost, aby mohl střílet zápěstím. Nestál už jenom a nechtěl kombinovat, ale ten pohyb, který on udělal tím, že se přetočili a měl tam dva hráče po ruce, tak se nakonec ale stejně rozhodl vystřelit na lapačku, protože ta jeho pozice byla skvěle připravená. Střela zápěstím z pohybu je daleko přesnější než ze stoje a Kuběsa toho využil. Kapitán dorosteneckých šampionů, mladých cineckých ocelářů Matěj Kuběsa dává třetí gól v turnaji. Už tam ani není klasická přesilovková sestava v obraně Zielinski a Hlinský. Ještě jeden centr před bránu na Karena a tím zápas končí. Česko prohrává 2-4, ale hráči mají hole nahoře, protože postupují do semifinále z prvního místa. Obrovský úspěch. Ovšem rozhodl ten první zápas proti Spojeným státům, kde opravdu český tým hrál skvěle, pak to proti Německu potvrdil a dnes, přestože prohrál, tak dokázal reagovat, věděl, kolik může dostat gólů.